Dobrý den, moje jméno je Tomáš Mužík a v Nano Energies mám na starosti flexibilitu a podpůrné služby v České republice. Nyní se nacházíme ve Velkých Němčicích před skleníkem Agromariša. Majitel ve skleníku pěstuje okurky a vytápí ho kogenerační jednotkou a bioplynou stanicí. Náš skleník je rozdělený na dvě části, část neosvětlená o velikosti 1,6 hektarů a část osvětlená o velikosti 3 hektarů, ve které se teďka nacházíme. Provoz skleníku je velice náročný z pohledu energií, jak z pohledu vody, tak z pohledu topení, tak z pohledu elektřiny, tak z pohledu CO2. K tomuto účelu využíváme kogenerační jednotky, kdy z těchto jsme schopni odebírat teplo, tak aby jsme byli schopni zajistit optimální teplotní křivku pro rostliny, a to kolem 21 stupňů v průběhu celého roku. Samozřejmě s kogenerací využíváme i elektřinu, kterou používáme ke svícení, tak aby jsme byli schopni rozsvítit 3000 sodíkových lamp. Dál z kogeneračních jednotek používáme CO2, tak aby jsme byli schopni zvýšit přirozenou hladinu CO2 na hranici až 650 ppm, a to z toho důvodu, aby jsme rostliny dostali do většího výkonu a tím pádem zvýšili objem produkce. Pro provoz skleníků je velice užitečné využívat odpadní teplo, které bereme ze 2 bioplynových stanic, což nám dává velkou konkurenční výhodu, kdy nemusíme nakupovat drahý plyn. Současná energetická situace nás nutí o to razantněji přemýšlet o nákladech provozu, a z toho důvodu naše zdroje v okamžiku, když je nepotřebujeme pro pěstování, nabízíme pro podpůrné služby. V dobách, kdy není potřeba elektrická energie pro skleník, tak využíváme flexibilní řízení od společnosti Nano, která kogenerační jednotku provozuje, zapíná si dle potřeb soustavy a stejně si umí řídit bioplynovou stanici, zvyšovat, snižovat výkon a využívat tak plnou flexibilitu pro různé potřeby distribučních soustav. V době provozu této kogenerační jednotky dokážeme využít spaliny. Vyčistit je tady v katalyzátoru, který je přímo upraven pro čištění spalin na takovou kvalitu, aby jsme dokázali to CO2 dodávat do skleníku. Je škoda to CO2 vypouštět do ovzduší, když můžeme tím ušetřit celkovou skleníkovou stopu a můžeme to CO2 dodat těm květinkám, který ho spotřebují, a následně z toho vyrostou dobré okurky nebo rajčata. To je logická věc. Zajímavostí skleníku je, že má nainstalováno 4 MW osvětlení, které využívá pro vylepšení produkce, ale zároveň můžeme osvětlení využít pro zápornou regulaci soustavy. To znamená, že když máme přebytky elektrické energie v celé soustavě v České republice, tak využijeme tuhle elektrickou energii pro osvětlení květin, tím vylepšíme produkci a zároveň pomůžeme stabilizaci soustavy v České republice. Spolupráce s Nano je úžasná, fungujeme spolu dlouhodobě, děláme už spolu 4 roky. Nano velmi dobře ví, jaké jsou potřeby daných provozů. Víme, že ve skleníku je hlavní věcí pěstovat zeleninu, hlavní věcí na teplárnách je dodávat teplo lidem, a to jsou věci, které umí dobře zkombinovat a opravdu dokážou elektřinu z kogeneračních jednotek využít maximálně efektivně a za maximální možný výnosy finančních prostředků. Spolupracujeme s nimi na každodenní bázi. Ta věc musí fungovat, protože zdroje, které provozujeme, potřebují denní obsluhu, denní dispatching. De facto všichni máme 24hodinový dispatching. Trvale na zdroje dohlížíme, tak stejně na ně dohlíží Nano, a synergie s Nanem v rámci zdrojů funguje naprosto úžasně.